Čau, vidíte to dalšího videa, dneska tu máme takovou krátkou informačku a jak vidíte, ano, vidíte správně, rozhodl jsem se, že si znova po dvou letech, nebo ne, to ne, po roce založím další server. Jak jistě víte, už jsem měl dva servery, první jsem měl Pixelcraft a druhý Minecraft, s tím, že tenhle ten třetí se bude jmenovat, no zatím jenom zatím, jo, Pixelcraft 2.0, důvod, proč se takhle jmenuje, je ten, že když jsem ho teďka začal stavět, v posledním týdnu, takže vypadá prakticky úplně stejně jako Pixelcraft číslo 1. A mě žádný lepší název nenapadnul, žádný originální nebo nic. Každopádně zatím se jmenuje teda takhle, každopádně ještě se určitě změní, já si myslím, že jo. Tohle ten název je fakt strašný, já fakt nevím. Zatím je ten server teda pěkně hnusný, protože jsem ho teprve začal stavět. Ještě se hodně změní s tím, že teda na, opět jsem si na Fakahajdě jsem si koupil teda server. Doufám, že tentokrát už to žádný hackři nenapadnou nebo co, každopádně to bude docela zajímavý. Určitě bude nábor, určitě bude na TeamSpeaku nábor, takže tam se vám určitě ohlásím. To bude zajímavý, uvidíme ještě kdy, ale určitě ho brzo očekejte. Bude to teda zajímavý, já myslím, že se zatím můžeme podívat na ten server. Zatím tady mám jenom takhle spawn, nic zajímavého to není. Tady pak máme lobby. Víte, že to vypadá úplně stejně jak ten Pixelcraft. Je to úplně stejný, až na to, že je to pěkně hnusný. Ale moc toho tady zatím fakt nemám, jen pár věcí, protože jsem to fakt začal teprve nedávno stavět. Hlavně jsem teda, ještě tady nemám ani všechny pluginy, jo. Bude tady normálně, že to tady, že tady nebudou samozřejmě cedulky, bude to tady to. Budou tady takový ty nápisy ve vzduchu a tak. Spawn pointy, tady budou normálně portály, tady zatím jsou jenom takhle tlačítka, ale to všechno se změní, jo. Bude to vypadat o dost, ale o dost líp. Prostě všechno, že se to změní, zatím tady mám jen základní pluginy, jako od tedy ta SNTS a já to zatím moc jako neřešil, jo. Každopádně jich tady určitě bude o dost víc. O dost víc. Mám tady zatím teda pár věcí. Mám tady parkour, který teda funguje, s tím, že tady na parkour, no, i když nevím, jestli funguje úplně, protože tady zatím mám jenom, jsem to tady takhle jako postavil, jo. Budou tady tři obtížnosti, easy, normálně hard. A ty zatím ještě nemám odtrhný na to. Uvidím, jestli to budu dělat normálně ručně nebo nějakým pluginem, proto jsem to zatím nechal být. Já se na ně ještě podívám, co všechno tam máme. Musím jich spousta nainstalovat, zatím jich tu mám strašně málo, jen fakt pár. Pak tady bude Build Battle, pak tady bude TNT Run, jo. Zatím teda to mě napadlo, co všechno by tady mohlo být a na který teda znám pluginy, jo. Tady to jsou minihry, u kterých ty pluginy znám, tady to mám koukám blbě jenom. Takže tady na ty znám ty pluginy, takže tady ty hry to budou 100%, pak tady nějaký uvidíme, jestli najdu vhodný plugin, určitě jich tady bude víc. Ještě tady máme spousta, vidíte, domečků, který jsme ještě nezaplnili, takže to bude zajímavý určitě. Určitě to bude teda TNT Run, Battle Battle, Parkour, Moparena, ta už tady dokonce je, ale ta je úplně stejná jako na minulých serverech, takže to se ani ukazovat nebudem, to je úplně zbytečný, bych řekl. Pak tady máme Spawn, překvapivě. Pak tady máme admin tým, kde teda překvapivě máme admin tým. Jak můžete vidět, nábor teprve bude, nic tady nebude, s tím, že budou teda určitě tři helpři, tři buildři, tři admini, teda dva admini, jeden hlavní admin, to někoho vyberu. A majitel tady zase vidíte, že to moc teda, zatím to vypadá hodně odporně, protože jak říkám, ještě tady nemám Citizens plugin, takže to tady mám jenom takhle, jo, nepoznáte rozdíl, jo. Ani tady nemám ještě skiny, jo, takže vypadá fakt hrozně, ale to bych radši úplně nekomentoval. Každopádně tady určitě bude nábor na adminy, asi ne, hele, to asi vyberu někoho, koho znám nebo tak, ale na helpera a builderu určitě bude. Ještě nemám nastavený pravomoce, to všechno nastavím, nebojte. Takže jak říkám, nábor bude určitě, myslím, že tak za týden, za dva nejdýl určitě nějaký bude na TeamSpeaku, tak se určitě nainstalujte, bude to hustý. Pak tady teda ještě bude Bed Wars. Skywalls určitě, ale budou informace, kdy budou informace a možná tady bude VIP, ale to zatím rozhodně nevím, to hele uvidíme, ale možná přes SMS, možná si půjde VIP koupit, ještě uvidíme, jo. To ale až tady bude aspoň jako co, k čemu ti to VIP bude, když tady nemáš ani žádný minihry, nic. Každopádně to bude zajímavý, určitě se na to těším a asi tak, no. Takže pro dnešní video to tady bude všechno, nebylo moc dlouhý sice, ale ukázali jsme si tady ten základ, můžete mi napsat svůj názor do komentářů, jak se vám tohle server líbí. Určitě je to zajímavý, jak říkám, doufám, že už ho nikdo nehackne. Videa na to budu, moc asi dělat nebudu, uvidím. Ale
možná nějaký ty minihry uděláme, každopádně je to zajímavý. Celý spawn se asi taky změní jméno taky, jak říkám, tohle je fakt jenom provizorní. Teďka asi uděláme ty minihry všechny a až budou postaveni a tak, tak pak třeba změníme spawn nebo tak, až budeme mít teda helpery buildry, který vymyslí nějaký plán, protože tohle to je fakt hnusný, jo. Každopádně asi tak. Určitě teda ten TeamSpeak, přijďte se mě na Skype, tam určitě o tom budu psát. Popřípadně teda na Facebooku, popřípadně bude nějaké YouTube video, kde o tom TeamSpeaku budu hovořit. Pro dnešní video to tady bude všechno, uvidíme se u dalšího videa a těším se, že přijdete na server, když IP zatím ani neznáte. Zatím to tady mám stejně na ten whitelist, jo, takže stejně by si se tam nedostali. Takže to bude teda všechno a ahoj!